Dobrý den, je to rovnost mužů a žen, já se převelice omlouvám z mnoha důvodů, za prvý neumím moc mluvit, já většinou buď čtu ze svých knížek nebo si povídám se svými čtenáři a tak mám tady takový papír, který jsem si napsala na červené, ale nemám stoleček, tak si ho dám do kapsy a, a, a budu si vlastně něco vymýšlet z hlavy. Za druhé za své oblečení, ale já jsem včera přiletěla v noci z Paříže a jsem dost taková nesorganizovaná. A taky za hezká slova, pane profesore, tamhle sedí kolega z nadace Petr Šec, který se naštěstí dostavil, tak vás pak budu moc představit ta naše uh, úžasná kamarádka Jitva Čenčerová, která nám pomáhá se všema akcemi, které pořádáme, kterou jistě velice dobře tělesně i duševně znáte. Já vlastně, um, bych chtěla dokázat těma asi pěti, šesti, sedmi minutama, který tady mám k dispozici, ještě fur furt deset, jo? Já už chvilku mluvím, to mám dobrý. Hele, Tomášku, nechajtej se mi, jo? Tak bych chtěla dokázat z profesora udělat feministu, protože my se známe drahnou dobu a nedaří se mi to. Já dokonce někdy, když se s ním bavím, tak začnu vzteky koktat, protože prostě on má kolegyně ženy, jeho manželka pracuje, jeho bývalá manželka pracuje, nevím, jak to bylo s matkou. Jeho nejstarší dcera vystudovala neurologii, pravděpodobně bude pracovat v motole. Takže to nejsou ženy a dívky, které by nechtěly volit, nebo které by chtěly doma štupovat ponožky, nebo jenom profesorovi vařit. Nicméně, když před ním řeknete slovo feministka, tak on Vlastně vidí ani nesnad modře, ale rudě a má pocit, že to jsou ošklivé dámy sedící v koutě, které pálí pod prsenky, nenávidí muže, nesnáší sex a ne, ne, pravděpodobně chtějí profesora zabít nebo tak něco. A um, já vždycky si na něj vzpomenu, vlastně, když se dostávám do těch, těch semiotických zapeklitostí který se tak strašně těžce vysvětlují. A třeba nedávno se to stalo a řekla bych velmi nespravedlivě v té naší pěkné, um, bohaté, um, historicky zcela zachovalé a vlastně i férové zemi a to s kampaní mítů. Já vlastně nevím, jak se z kampaně, která vznikla jako zastání znásilněných žen... A myslím si, že znásilnění člověka opravdu vyobcuje ze společnosti a nejenom z té většinový, ale i ze skupiny, v které žije, ze sociálního kontextu, třeba i z rodiny. A já naštěstí nikdo z mých blízkých s takovým činem nebyl konfrontován, ale upřímně si to neumím představit, to ponížení, potupu a vlastně i nenávist k vlastnímu tělu, kterým pak žena musí, nebo i muž, musí trpět. A u nás se to přerodilo v cosi směšného, vysmívaného a, a vlastně až parodického. A já nechci kopat do vlastních řád, ono totiž často v rámci asi uhnání hezčího muže, žena, ženě vlkem. A taky eh, ono je strašně eh, těžký se přerodit z toho eh, debatujícího partiáka v ten sexuální objekt nebo subjekt a eh, jak se vlastně. Tak různě ženy k mýtu přichylují. Tak pak vidíme po starší dámy, jak se vlékají pro časopisy a pomálovávají heslama. A já vlastně nevím, kde, kde je ta stopka, kde vlastně je ta spravedlnost a kam, kam společnost jde a kde je pro ní rada. Protože ona ta absolutní svoboda přináší taky velkou zodpovědnost. A já nevím, jestli ji umíme a, a chceme žít. Já si vzpomínám na svou babičku, která byla velice krásná a vzala si dědu člověk mě stopni Tomášku, když už to bude moc dlouhý. Vzala si dědu, když jí bylo 18 a musela, protože byla těhotná s mojí mámou, otěhotnila na druhém rande v parku. A e, babička chtěla být herečka a už pak si nikdy nezahrála. Ale ona až nikdy nešla pracovat, protože prostě děda ji do práce nepustil. A veškerý její sociální kontakt, nejenom peníze, ale i kamarádi, známí lidi, kteří tam chodili za kulturou, kam se šlo, byli skrz dědu. Takže vlastně dneska by se člověk možná i pohoršil a řekl by si, tak bych jako nechtěla žít. Na straně druhé babička byla celý svůj život nesmírně šťastná. Takže ono, já si myslím, že bychom měli být rádi za volbu, ale měli bychom asi nejspíš volit zodpovědně. Další věc, která mě napadá, když se zamýšlím nad rovnoprávností, je moje dcera. Protože Ona vlastně a její generace, a generace od ní starší má um, asi už jiný hodnoty a představy o životě a jinou volnost myšlení, než se měla kdykoliv já. A to je snad dobře, že uh, ne děti, kterým je od 10 do 20, neprovázejí předsudky a ti profesorští padesátníci uh, se svými představami o životě. To si myslím, že je vlastně fajn. My totiž zapomínáme v tom jako žertování, že vážně i v střední Evropě a v téhle luxusní zemi ty podmínky stále nejsou rovné. A alespoň podle posledních výzkumů, vždyť na hodinu berou ženy na stejných pozicích o 22 méně než muži. Stejně vzdělaní ve stejných městech. To není pravda, Tomášku, to je pravda. <laughs> a ty nůžky, je to 21, a ty nůžky se rozevírají. 20. No, tak se dohodněte. 8 No, když se to testuje na, jako, když je to blbej průměr, tak těch 22 když se to, testuje, jako... když je to blbej průměr, tak 22, a když se to testuje líp, tak 8. To je ale velká odchylka, ne? Po, pohovoříš o tom? Dobře. Tak podle stem Marku je to takhle. A ty nůžky se rozevírají. Je to... Uh, ne, Tomášku? Tomáš tady se mnou strašně polemizuje, jak je to můj spolužák, tak já začínám být z toho nervózní. Ale já s tebou pak taky budu, protože já můžu mluvit i po tobě. Každ On nemá napsanou řeč. Já taky ne. Ale já se aspoň chci dostat zpátky k těm vysokoškolačkám, protože alespoň podle statistiky, kterou jsem se přičetla já, Tomáši, tak je to 15 000 korun rozdíl v těch platech. A ten se mi zdá vážně extrémní, když vysokoškolák, lékař, bere o tolik třeba víc než žena. A pak, jak je to s tou střídavou péči a se stejnýma podmínkama a stejnýma právama? že když dneska vlastně při rozvodu můžeme dostat střídavou péči, když se ti dva rodiče nedohodnou, tak jaká je pak spravedlnost, když maminka byla pět let třeba doma s dítětem? Já tu odpověď neznám a já vlastně ji strašně moc čekám od vás, protože nejsem žádný odborník na ani sociodemografii, ani na ženská a mužská práva. Jenom bych chtěla najít nějakou odpověď, jak bude vypadat rodina, jak budou vypadat vztahy, jak vlastně bude žít třeba moje dcera, jestli si bude klást ty samé otázky, anebo jestli bude mít nějaký nový morální kodex, který jí poradí, ať už to bude víra, anebo třeba láska, protože prostě asi s úctou se vlastně můžeme dostat k té rovnoprávnosti.